Ahoj, tady je Munio. Dneska tady máme takový kratší, ale za to významnější díl, protože se nám podařilo v minulém týdnu pokořit hranici 500 odběratelů na YouTube a přibližně nějakých 55 tisíc zhlédnutí. Takže to je určitě pro mě a pro naše tady spoluhráče velká čest. Určitě bych rád poděkoval všem, kteří se mnou tady hrajou na serveru, kteří se starají o ten server, staví tady, kteří se samozřejmě starají i o náš hlavní server, protože většina hráčů, co tady jsou, jsou původní modi z Munio serveru, například Aldias. No a já jsem začal točit v podstatě od Minecraftu 1.3, kdy začaly vycházet snapshoty pro 1.4. Takže to bylo moje první video, když se podíváte zpátky do historie od 1.3 snapshoty. Sám jsem takto nabral nějakých 220 odběratelů a potom mi dal Gonky, takový kamarád, dal like na video o velkém přehledu z 1.4 a poslal mi sem tu svoji hordu lajkovačů a občas i hejtrů, ale nevadí, berem všechny. Takže určitě bych rád poděkoval taky Gonkymu, ten má velký dík za to, že mi pomohl k té pětistovce, nebo nám pomohl k té pětistovce. Tak jsem si říkal, že bych Gonky mu na oplátku uvařil nebo upekl dortík. Takže Gonky, tohle je pro tebe ten dortík. Tady najdeme vajíčko. Čerstvé, to tu je žádný ležák. Hezky čerstvé vajíčko. Pak budeme potřebovat nějaký cukr. Gonky určitě má rád sladké. Takže dva kousky, ať to nepřesladíme. Tak a potom ještě nějaký ten krém, máslo. Takže skočíme za kravkama. Jinak teďka jsem asi týden netočil, protože pracovně toho bylo docela dost. Blíží se Vánoce, je potřeba upravovat nějaké soukromé věci. Ale zase víkend, je volno, takže natočíme. Díky kravičko, díky, díky. Takže natočíme zase nějaké nové díly, co chystáme a jak rozvíjíme naše vesnice. Jednu zde a potom jednu tam v poušti. Potom jsme začali natáčet novou sérii z Far Cry 3 mapy. Takže až se mi podaří nastříhat, tak začnu publikovat jednotlivé díly. No a protože se blíží vlastně dneska, včera vyšla pre-release 1.4.3 Minecraft, kde ale není vůbec nic nového, pouze opravuje chyby, takže ta vyjde příští týden a potom už by mohly být nějaké nové snapshoty do 1.5, takže tam se zase těším, že budeme natáčet tyhle novinky. OK, takže jdeme udělat dortík. Tady dva cukříky, jedno vajíčko, trochu toho piškotu a nahoru polevu. Tak a tady máš Gonky, svůj dortík. Nevím, kam bych ti ho dal. Dáme ti ho. Abych ho nejradši dal tady, k naší globální mapě. Ale on zmokne, když bude pršet. Tak možná tady by to bylo dobrý v pekárně. Ta kovárna, co to melu. A já si dám bramboru, mně stačí brambory. Tak jo, ještě jednou teda díky za vaše lajky, za vaše sledování, komentáře. Klidně nám napište, co byste chtěli, abychom točili, vaše nápady, cokoliv a uvidíme.
Pokud chcete vědět, na které mapě hrajeme, tak tady vám pro vás ukážu ještě seed. Takže na tomto seedu najdete všechno, co my. A já se pro vás s vámi pro dnešek loučím a zase u dalšího dílu. Čau.